Dobrý večer, vážení přátelé. Jak jistě všichni víte, dnešním hostem je pan Martin Koller. Pane Kollere, já vás tady vítám a jsem rád, že se zase můžeme slyšet a popovídat si. Dobrý večer. Dobrý večer všem. Tak v první řadě, jste vojenský odborník, tak na koho se obrátit jinýho? V současné době tady nám vyhrožuje pan prezident Ukrajiny Zelenský, že Rusko se chystá zítra napadnout Ukrajinu a na to, a už to říkal před časem, a na to konto posílají Němci prý tanky do Polska, stahují se tam Američani, jezdí tam i je do Černého moře, i Angličani posílají lodě. Nějak se nám to tady trošičku přituhuje, jak to vidíte vy? Jsou některé zprávy nebo informace o tom, že tato situace opravdu hrozí vypuknutím horkou válkou Spojených států, Ukrajiny a NATO proti Ruské federaci. A lidi z toho mají strach. No, takhle. Válka s Ruskem hrozí od roku 90-91, kdy reprezentanti Spojených států a Německa podvedli Gorbačova a nesplnili svůj slib, že NATO se nebude rozšiřovat dále na východ. Ano, pamatuju. Tak, to je doloženo opakovaně. Gorbačov, nevíme do dneška, jestli to byl takový idiot nebo takový zrádce, si to nenechal dát písemně. Nicméně existují záznamy na videích, kde to bylo, kde toto pronášeli. No, od té doby se vlastně realizuje to, co popsal Mark jako imperialismus. Hmm. To, co vidíme dnes, není nic jiného než krize imperialismu, protože já vím, že mě teď někdo nařkne, že jsem zarytý bolševik, není to pravda, já jsem si Kapitál přečetl asi před 5 lety, předtím jsem to nikdy nečet, považoval jsem to víceméně za žvásty, ale situace je taková, že se skutečně prokazuje, že imperialismus, aby mohl fungovat normálně, se musí neustále rozpínat, obsazovat další země, kolonizovat je, olupovat. To nakonec vidíme za celých těch 30 let. Agrese v Jugoslávii proti Jugoslávii, agrese proti Iráku, agrese proti Afganistánu, teď agrese proti Mali, agrese v Sýrii, agrese proti některým latinskoamerickým zemím, dlouhodobá snaha o agresi proti Rusku. Ano, ano. V podstatě můžeme říct, že poté, co se NATO a Evropská unie rozšířila o dnešní východní kolonie, to, což je tedy Polsko, pobaltské země, naše republika, Slovensko, Maďarsko, Slovinsko, Chorvatsko, Bosnu, a teda Herceg Bosnu, Kosovo, Albánii, Chorvatsko, doufám, že jsem nic nezapomněl, Bulharsko, ano, Bulharsko, abych nezapomněl, tak. No tak se tento pohyb zastavil a uplynula jedna generace a najednou není kam se roztahovat. Před už téměř 10 lety, to bude příští rok, to bude 9 let, začala agrese Evropské unie v Mali. To je typický koloniální problém, kdy se bojuje o uran pro francouzské jaderné elektrárny. Vlastně ty agrese v Iráku, no tak tam je to jasné, tam šlo především o ropu a co se týče Afganistánu, tam je řada taky dalších nerostných surovin, ale hlavně prostorů, kde by se měly vést produktovody. No ale v podstatě žádná z těch agresí nedopadá dobře, že jo, Irák a Afganistán je jako politická katastrofa, neříkám vojenská, ale politická zcela určitě. Destabilizace Balkánu nepomohla vlastně nikomu. No a v Mali jdou vojska EU od porážky k porážce, v Sýrii také. Takže co teď? No tak teď je tady poslední, řekl bych, zoufalá snaha zničit Rusko, protože to je obrovská zásoba surovin, obrovská plocha země a obrovské množství případných otroků. Můžeme zároveň mluvit, že za těch posledních 30 let se soustavně pracuje na genocidě evropského bílého obyvatelstva, především teda slovanských národů, to znamená zemí na západ od německých hranic. Lze se obávat, samozřejmě lze to říct jistě,
že i momentální covidová lumpárna není nic jiného než jeden z kroků ke genocidě bílého evropského obyvatelstva. No a co se týče té války, když se podíváme na mapu, tak si musíme uvědomit, že kolem Ruska je řetěz nepřátelských států. Počínaje Norskem, který je členem NATO, byť se k tomu Norsko moc nehrne, ale jsou tam sklady pro americkou armádu s technikou. Švédsko už není žádná neutrální země, to jenom na papíře. A je to proč? Protože existuje smlouva EU-NATO, která udělala z Evropské unie děvku NATO. Takže dneska vlastně s výjimkou Švýcarska žádná neutrální země v Evropě z hlediska teda vojenství neexistuje. To znamená Finsko, Švédsko a Rakousko jsou v zásadě země NATO. Hmm. On se ostatně nějaký americký papaláš, nepamatuju si teď jméno, vyjádřil v tom, že švédská neutralita je tenká jako list papíru. Hmm. Takže to jsou nejenom státy NATO a Evropské unie, protože Norsko teda třeba není zemí Evropské unie, ale je zemí NATO. Takže tady je obrovský konglomerát zemí, který obkličuje Rusko. Tyto země mají převahu v obyvatelstvu, jenom Spojené státy, když teda vememe, tak mají více než dvojnásobek obyvatel, co Rusko, Evropská unie taky. Takže už jenom toto tvoří více než čtyřnásobek z hlediska počtu obyvatel, co se týče vojenského rozpočtu, tak je to asi 1:16 ve prospěch EU a NATO. Co se týče letectva, tak tam je výrazná převaha. Co se týče jaderných zbraní, je mírná převaha na straně NATO. No a v podstatě Rusko má převahu v zastaralých tancích, většinou v zastaralých dělostřeleckých systémech a obrněné a menší obrněné technice. Kde obecně vzato Rusko je výrazně slabší. Když se na to teda podíváme jenom z té vojenské stránky a nebudeme teda sčítat vojáčky, tančíky, letadílka, ponorky a tak dále. Jak jsem říkal, v jaderných zbraních je přibližná parita. Pokud teda někdo vyloženě nelže, ale dá se v podstatě konstatovat, že hlášené počty ve Spojených státech, Rusku, Británii a Francii by se dali říct, že zhruba můžou odpovídat. No, takže položíme si ale tu zásadní otázku, když nebudeme sčítat tančíky a letadílka. Proč by Rusko útočilo na nějaký stát NATO? Protože tady máme vlastně pokřikování ze dvou stran. Za prvé je to ukrajinský prezident, kterému se sype jeho rozkradený stát pod nohama. Stát ovládaný několika lokálními lichváři typu Kolomojského, Porošenka, Hrojsmana, Achmetova. Ještě je tam několik dalších, já si je všechny nepamatuju, ty zloděje. A v podstatě si tento stát privatizovali a taky je to na té Ukrajině vidět. To je zničený stát, který je nejchudší dneska nebo druhý nejchudší v Evropě. Za posledních 30 let odtamtud odešlo asi 12 milionů lidí, protože nemohli žít v té chudobě. A navíc jsou tam výrazné, řekněme, fašistické tradice a prosazují se tam. Takže stát je zhroucený, navíc Zelenský oficiálně tedy odstoupil od minských dohod. To je další zajímavost. Ano. Takže tam je vlastně otázka, co dál politicky. Musíme si položit otázku, proč by Rusko útočilo na tento zkrachovalý stát. Pokud by chtělo útočit, tak to mělo udělat v roce 2014, tehdy by byli Ukrajince bez problému rozdrtili a vytvořili si cestu po zemi na Krym. Putin to neudělal. Podle mého názoru to byla chyba. Já bych na jeho místě nejen udeřil na Ukrajince, ještě bych jim pustil jadernou hlavici na Kyjev, aby se probudili teda i páleční štváči v Evropě a pochopili, že si nemůžou dělat, co chtějí. Já vím, že to je hrozný, co říkám, že to zavání válečným štváčstvím, ale bohužel, jak si tehdy bych řekl, že z hlediska síly Putin velmi zaváhal, protože tehdy by nikdo do války nešel. Dneska už je trošku situace jiná. Především se tady 5 a více let vytváří vyložená mediální štvanice proti Rusku, neustále se mluví o ruské agresi. Kde vidíme, jakou agresi? Rusko udělalo jedinou věc, že podpořilo vlastní lidi,
kteří nechtěli být občany Ukrajiny, a to na Krymu, v oblasti Doněcka a Luhanska, nepodpořili je nějak zvlášť mohutně, protože kdyby to udělali, tak dneska byla Ukrajina zpátky součástí Ruska. Zde si musíme připomenout, že se může obtížně mluvit o aktu agrese, protože ať se to omílá jak chce dokola, tak na Krymu ti lidé na Ukrajině být nechtěli, prokazovali to celou dobu od toho podivného předání Ukrajiny, teda Krymu Ukrajině. A nakonec tam došlo k porušování základních lidských práv a svobod, vyloženě proti ruským terorem, který končil vraždami a tak dále, takže se nemůžeme divit, že ti lidé chtěli odejít. Nakonec v praxi jsme to viděli v pobaltských zemích, že jo, tam všichni naši řečníci, kteří žvaní o demokracii a lidských právech, přehlížejí vyložený teror proti ruské menšině v Baltii. No, pardon. Takže Ukrajina je zhroucený stát, který se vlastně drží nad vodou nějakým záhadným způsobem, půjčkami především. No a teď ať mi někdo vysvětlí, proč by Rusko mělo tento stát obsazovat. Teoreticky se mluví o tom, že teda je to sféra ruských zájmů. Sféra ruských zájmů to bude vždycky, protože jsou to země, které mají společnou hranici. To je stejné jako sféra českých zájmů je Slovensko a sféra slovenských zájmů je Česko. A to též platí vlastně o všech státech, které mají společnou hranici. Podívejme se na hranice mezi USA a Kanadou třeba. Že? V Kanadě tam už mají úplnou hrůzu z amerikanizace své země. Takže tady se mluví jako o něčem nenormálním, o něčem, co je naprosto normální. Pokud někdo chce mluvit o ruské agresi, měl by dokázat, žádná tam není. Jestliže Rusko podpořilo lidi, kteří chtěli na základě práva národů na sebeurčení, podle kterého nakonec vznikla i naše republika, a jehož autorem je konec konců americký prezident Wilson, a opírala se o něj politika společnosti národů a v zásadě i politika Organizace spojených národů po druhé světové válce. No tak co je na tom špatného? Podle mě je to naprosto normální a správné. A kdyby jaksi váleční štváči v NATO a EU měli trochu rozumu, tak požádali o jedinou věc, provést tam referendum pod mezinárodní kontrolu. Jenomže oni věděli, že by to nemělo smysl, to referendum by dopadlo asi stejně, jako dopadlo. No, takže místo toho zahájili štvanici a vojenský teror proti Krymu a proti Luhansku a Doněcku. Nakonec mrtvých je tam až. Takže ku podivu, kde je ta ruská agrese? Proti pobaltským zemím? Proč by Rusko, které je výrazně silnější, útočilo na tři pobaltské státečky, které by nakonec dokázalo smáznout několika jadernými údery, když by se tím dostalo do války s NATO? Všechny ty pobaltské státečky jsou členské země NATO. Rusko není stát, který by měl důvod, aby atakoval jakýkoliv stát na západ od svých hranic, v zásadě ani na jih. Co by tím získal? V případě, že by zaútočil na státy NATO nebo Evropské unie, jak říkám, Evropská unie je vojensky dnes děvkou NATO, no tak by získal válku, ve které by nastupoval jako slabší. Takže proč? V případě, že by teda došlo k válce a Rusko zvítězilo, co by získalo? Rozvrácenou, spálenou, rozkradenou Evropu? No to by si pomohli. Co je v Evropě, co Rusko nemá? Rusko má všechno. Má suroviny, má území, má schopné lidi a má dobré spojence. To je všechno to, co Evropská unie nemá. Ta nemá suroviny, společnost je v rozvratu a spojenec je válečný štváč, který tlačí do jaderné války. No já se obávám, pane Kollere, že on taky Zelenský prohlásil, že teď vystupňují tlak na právě na ty, jak oni tomu říkali, zbouřenecké oblasti, to jsou banditi. A už předtím Rusové prohlásili, že tam mají hodně lidí ruské občanství, oni si nechávají dělat ruské pasy. Ano, to je pravda. Ono jich není až zas tak moc, ale jich dost. Je jich dost. A teďka oni tam tvrdí, že když tam na ně vlítnou tedy západem podporený finančně a zbraňově ukrajinská armáda,
Takže Rusové nemůžou nechat ty své občany, a taky to už říkali, na pospas té genocidě, protože tam docházelo ke genocidě, proto se zbouřilo. Ano, tam ta genocida funguje stále, to k tomu jako asi taky není co dodat. A kromě toho vypovězení minských dohod by mělo automaticky vést k tomu, aby Evropská unie a NATO přitlačila ukrajinské vedení politické, aby koukali, se dá do pořádku, přestali neustále ty oblasti vojensky napadat a začali rozumně jednat, jenomže to je přesně to, co oni nepotřebují. Oni potřebují, aby Ukrajinci se pozabíjeli s Rusama navzájem. To je bohužel ten největší problém, který tam vidíme dlouhodobě, a někteří Ukrajinci tak zblbli, že tento názor podporují. A z toho právě, pane Kolde, mám strach. Protože oni tam vrtrhnou a ty, co si budeme povídat, já jsem přesvědčený o tom, že Doněcka, Luhansk by se ukrajinské armády, kdyby opravdu chtěla, tak se jí nestihnou, nestačí ubránit a začali by tam dělat tu genocidu. No a Rusové by museli jít bránit a v tom pádě je tam agrese do cizího státu, tedy na Ukrajinu ruské strany. No jo, jenomže Ukrajina není stát NATO ani Evropské unie, takže tam nemá Evropská unie ani na to, co pohledá. Ale oni říkají, že to je spřátelený stát. No a tak spřátelený stát, to jsou keci. Spřátelený stát je pro ně Rusko, který jim dodává plyn a ropu, bez kterého by jsme tady zmrzli. No, to je spřátelený stát. Já mám takový dojem, že si budou stále šaškovat, že jim Putin ten plyn a ropu vypne a pak to bude zajímavý bez války. No právě tady bychom pomrzli, teďka ty nový debilní zelení v německém parlamentu a ve vládě, tak ať byla makrela jaká byla, tak měla rozum s tím, že prosadila pod tlakem těch firem dokončení toho Nord Streamu 2. No ale oni teďka ti, jak o tom říkal Nohavice, ti mladí, tam řádí jak na Klondajku, zelení především, takže tam teď hrozí, opravdu hrozí v Německu, že nebude odebírat plyn od Ruska, no a budou tam mrznout. A od koho ho budou odebírat? No, 80% chtějí dělat obnovitelné energie. Já nevím, kde teďka v zimě. No je? Tím nenahradí plyn. To jako v zimním období nemůžou přece topit ze solární energie, no, to je hovadina. Je to pitomost. To nejde, jako jsme v Evropě, jsme v určité zeměpisné šířce, je zima, nejsme někde v Africe. Jo, to je si, oni tvrdí, že budou vyrábět 80% elektřiny z obnovitelných zdrojů. Ano, to je pravda, ale z toho bude 2/3 z jaderných elektráren ve Francii a z uhelných elektráren v Polsku, na to zapomněli dodat. Taky je od našich, protože spotřeby. My tam taky dodáváme. O, my jo, ale u nás je to takový, jo, a ne. Pane Kolere, vrátíme se k té situaci. Oni ty Američani nejenom, že to tady rozvracejí na tom severu Evropy, v podstatě východu severu Evropy, ale oni to se snaží provokovat i v tom jihočínském území, v tom čínském moři. No, tak to bych snad ani nerozebíral. Myslím, že máme svých starostí dost. Buďme rádi, že Čína má smlouvu s Ruskem a Rusko s Čínou. Tak, to jsem se chtěl zeptat. Jestli v Číně nevládnou úplný idioti, tak je jim jasné, že si nemohou dovolit americkou hranici na severu, i kdyby jim Američani slibovali modré z nebe a znovu vstání Konfučia. Protože jsme se přesvědčili o tom, nakolik se dá americkým slibům věřit, když slibovali, že se na to neposune směrem na východ. Takže jako já doufám, že v Číně mají zdravý rozum. Tak to jsem se chtěl právě na to zeptat, co na to bude říkat Čína, ale podle toho, co říkáte, tak Čína by zřejmě musela nějakým způsobem Rusku pomoct, kdyby opravdu došlo k té horké válce. To je zásadní problém Američanů. Oni s tím dlouhodobě nepočítali, s touhle možností. Oni vycházeli z představy, že Číňany a Rusy rozeštvou, jenomže tam jaksi nastoupila generace politiků, kteří nejsou blbí, zatímco v Americe je to přesný opak. A výsledný efekt je ten, že tyhle dva státy prostě spolu držet musí. K tomu Irán, že jo, a některé země Latinské Ameriky, a oni v podstatě nemají ty Číňani až tak špatné vztahy s více zeměmi.
Takže kdyby jako došlo ke globální válce, pomineme teda že fakt, že bychom z toho jaderného spadu tady na té severní polokouli asi vychcípali všichni, tak kdybychom jako vzali jako možnost, že bychom nevychcípali, no tak Američani by museli bojovat především v tom Tichomoří a tady by asi toho moc nedali dohromady, tady by to za ně museli bojovat i Evropani, no a to je problém, protože na Ukrajině vůbec nevíme, v jakém stavu ta armáda je, tam je patrně dost velký rozvrat. No a když se podíváme kolem dokola, tak vlastně jediná snad, říkám, nemáme dobré a úplné zprávy z Polska, no tak snad to je snad pomalu jediná bojeschopná, opravdu bojeschopná velká armáda. Němci ty jsou v rozvratu společensky. Tady si musíme uvědomit jednu věc. Armáda, já jsem to definoval už možná pomalu 30 let, jsem uvedl kdysi, že armáda je naturalistickým obrazem státu. To znamená, jaký je stát, taková je armáda. Z toho logicky vyplývá, ať se to komu líbí nebo ne, že armády NATO a Evropské unie jsou v hlubokém rozkladu. A to je pravda. Jako informace, co přicházejí z německé armády, ze švédské armády, tak to je opravdová katastrofa a tam se odráží všechny ty problémy, počínaje tedy, já nevím, úchyláky a konče rasismem a tak dále. Takže ty armády se plácají někde na hranici neboje schopnosti, ono se sice úžasně zbrojí, ale tady nejde jenom o ty zbraně, za těmi zbraněmi musí být nějací vojáci a ono je velký problém u těch profesionálních armád, ono se jim říká teda žoldácké, tady je určitý problém, on žoldák jako takový je právně definovaný a ono to neodpovídá přesně těm našim současným profesionálním armádám, ale bohužel jako ono to bylo definováno už před dávnou dobou a když se na to podíváme z dnešního hlediska, tak bohužel ty armády jsou žoldácké, protože jestliže někdo bojuje za peníze, za cizí zájmy a ne za svou zem, tak to nic jiného než žoldák není. A to znamená co? Především fakt, že pokud tyto armády nebrání svůj stát, tak jsou to žoldáci, kteří bojují jenom za peníze a jsou to lupiči de facto. Nic jiného to není než lupiči. A lupič samozřejmě si chce svůj lup užít, nebo svůj žold, to je jedno. No jo, ale to znamená, že jeho ochota nechat se za ty peníze zabít je značně limitovaná. On nemá žádnou morálku, která by říkala, tady máš svoji zemi, tady jsou hroby tvých předků, tady je tvoje rodina, tady nic takového není. To je lupičská morálka, která se zhroutí při prvním úderu. Musíme si uvědomit ještě jednu věc. Armády NATO Evropské unie od druhé světové války vlastně nikdy nebojovali v opravdové velké válce. Ani Irák nebyl žádná zvláštní válka, protože tam byla taková převáha, že není o čem se bavit. Ano, já jsem někde četl, že tam byla snad řádově několik desítek procent převaha. No, to není jenom o tom, tam byla hlavně technologická převaha, že jo. Kromě toho tam byla otázka morálky té irácké armády. Ono se dneska mezi odborníky mluví o tom, že ta válka nebyla ze strany Iráku prohraná, ale prodaná, že někteří ti generálové už byli zaplacení a vedli to tak, aby se to prohrálo. Jo, takže ono to slavné vítězství nebylo až tak slavné vítězství. Možná, říkám, možná. No ale každopádně tady není nikdo zvyklý opravdu bojovat. Já jsem byl v Iráku téměř rok, i když jsem teda přejížděl mezi Irákem a Kuvajtem, tak jsem viděl, jak ta mise vypadá. To, že někdo jezdí s autem po silnici a hlídkuje tam, to není žádná válka. Jo. Nebo že někde sem tam někdo vystřelí na nějaký opevněný tábor. To není žádná válka. Válka je to, když se bojuje ve velkém. To jsme tu, myslím, nakonec probírali posledně. Ano. Jo, tady jako. Takže tady si už nikdo ani neumí představit, co to válka je. I v tom Iráku ta válka vlastně, kterou tam vedli Američani, která se nakonec změnila v obyčejný teror státní, ta měla odrazy, ale v tom, co u nás si lidi těžko umí představit, protože konzumně zblbli, ale tady se může stát, že ze dne na den přestanou fungovat mobily, přestanou fungovat počítače. Nebude co jíst, protože náš stát je nesoběstačný potravinově. Přestane fungovat dodávka vody. Já jsem zvědav, jak to budou řešit v 11. patře v paneláku se záchodem. Přestane topení, kromě těch, co tedy budou někde na chalupě hajcovat uhlí, teda dříví do kamen.
s tím bude ze vším konec. No. Hlad, nemoce, zima, jako to jsou největší problémy války. To, že vás někdo zabije, já to řeknu trochu nadneseně, ale mrtvým už je to jedno, že je mrtvej. Mm, mm. Takže to není zdaleka takové ohrožení, jako ta příšerná možnost, že lidi budou žít opravdu pod úrovní dobytka. A to se tady může zažít. A když bychom k tomu přidali ještě ten jaderný úder a to ozáření a ty nemoce, tak jako se máme na co těšit. A myslíte si, že k tomu opravdu to tak vyprovokujou a že k tomu sáhnou, anebo že to zase... To je velká otázka, protože jsou dvě možnosti. Buď si teda takzvaný Západ, což je dneska spíš už jenom slovo na odplivnutí, že je naprosto degenerovaný, takzvaný Západ si uvědomí, že jaderná válka se nedá vyhrát. A v tom případě si dají pokoj. Protože Rusko není ve stavu, že by mohlo agresi ze strany NATO a Evropské unie odrazit bez jaderných zbraní. Na to prostě Rusko nemá dost vojáků, nemá dost výzbroje, nemá dost letadel. Ta převaha je příliš velká. A hlavně nejsme v roce 1940-41, kdy mělo Rusko nárazníkový prostor až v prostoru dnešního Polska. Jo. Dneska je to pár set kilometrů do Moskvy a do Petrohradu, to je kousíček. Ano. Takže tuto možnost Rusko nemá, takže ono je velmi pravděpodobné, že v té válce by byl zlikvidován Moskva i Petrohrad, nebo aspoň těžce poškozeny. Ale na druhé straně má Rusko kam couvat a za zády má furt toho obrovského čínského draka. Takže... Ještě takže jeden tady... moment tady je, si ano. Myslím, který by hovořil proti tomu rozpoutání té války, protože jak Sergej Lavrov, tak Sergej Šojgu, ale i Vladimír Putin už prohlásili v průběhu času, že mají svaté právo, každý stát, který je napaden, tak má svaté právo použít všechny zbraně, které má k dispozici, to znamená skrytě hovoří o jaderných zbraních. A potom Vladimír Putin řekl, že si musí Američani uvědomit, že tentokrát by ty rakety dopadaly i na jejich města. Ano, to je, ale ono, to já jsem říkal, že Rusko se nemůže ubránit bez jaderných zbraní, no. Z toho to vyplývá. To, že by slušnou dávku těch hlavic chytala i Amerika, to je nepochybný fakt. Ale na druhé straně si musíme uvědomit, kdo tu válku vyvolává. To není nějaký americký automechanik, prodavač, já nevím, ajťák. To je přesně, to jsou ti globální lichváři, no, že jo, ti no, Rothschildové, Rockefellerové, no, Sorosové, kterým jde o to, aby si udělali z celého světa svůj soukromý pašalík. Hmm. Na to tady mají ty lokální lichváře počínaje Babišem. A těmto lidem je úplně jedno, kolik Američanů zdechne. Já předpokládám, že pokud, že nejlíp se zjistí, že vypukne válka, když všichni tyhle globální lichváři se stáhnou někam mimo hlavní bojové oblasti. Tu se hovoří o tom, že mají nakoupené pozemky a stavby na Novém Zélandě. Ano, ano, a Tasmánii. To je... No, to je téměř to tež, tam je budou kousat do zadku tasmánský čerti. Ale já jako jsem toho názoru, že jestli je Putin dostatečný humorista, tak první rakety jaderné pošle právě na tyto destinace, aby se tam ohřáli. Jo. Když to řeknu úplně na rovinu. Já bych to tak udělal teda. Ale tady vidíme jedno, musíme počítat s tím, co říkal o tomto Deep State. On to někde nedávno to točil Standa Novotný na téma Deep State, co to vlastně je. No a tyto lidé jsou, jak říkal Donald Trump, naprosto amorální, naprosto zvrhlí. Hmm. Těm je to úplně jedno, úplně jestli zahyne většina obyvatel světa, když oni tady zůstanou a ten zbytek světa zůstane pro ně a ono se to časem třeba nějak odmoří. Takže tady nemůžeme počítat, že to jsou lidi, kteří myslí normálně, to jsou zrůdy, to jsou stvůry. No. Bohužel ovládají svět. Takže musíme, no oni ho úplně neovládají, ale zbývá jim to Rusko, zbývá jim ta Čína, zbývá jim ten Irán, že jo, a další země. Oni by to rádi ovládli. Tady jde těch problémů je nakumulováno víc, že jo. Tady je krize hospodářská, naprosto katastrofální, krize energetická,
která je daná tím, že nezvládli hospodářství, to je jedno s druhým propojené. To už dávno není jenom o přehazování peněz jedné hromádky na druhou a připisování úroků. Oni vlastně tihle takzvaní ekonomové nic jiného neumějí. Když si to řekneme docela na rovinu, to nejsou žádný národohospodáři jako English. Ale k tomu se tedy pojí samozřejmě ta covidová lumpárna, ale ta covidová lumpárna bohužel vytvořila bezpečnostní krizi, no a pak jsou tu i paketu bezpečnostní krize, která je dána více faktory, to je jedna, který neustálá latentní agrese NATO a Evropské unie proti Rusku, no a pak je to samozřejmě afroislámská invaze do Evropy. Takže v podstatě si můžeme říct, že tady není vůbec nic pozitivní. To nebezpečí války, já bych řekl, že to není úplně kritické, pokud se jim nepodaří vyvolat situaci, aby udělali z Ruska agresora, jako když Němci vyrobili ten útok na vysílačku v Glivicích, nebo za první světové války to ostřelování rakouského území ze Srbska nepravdivé, nebo bombardování Štrásburku nebo čeho vzducholoděmi. Takové to výmysly tady byly. No tak mají problém. Oni by samozřejmě nechtěli vypadat jako agresoři, protože by se jim mohla začít lámat morálka i těch ozbrojenců, které mají, nehledě na to o tom zázemí, že o těch lidech. Protože nakonec zeptejte se lidí, ono se do té války nechce nikomu. Nakonec zeptejte se Fialy, zeptejte se Babiše. Ty mají plný kalhoty. Ano. Jo? Jenomže oni jsou tak navázaný na tu cizinu, že i s těma plnýma kalhotama zavázanýma možná dole, aby to z nich neteklo, no tak furt budou křičet do války. Třeba to ani nejsou oni, tady jsou daleko větší váleční štváči, podívejte se na Hřiba, podívejte se na Koláře. Hřib je kašpárek, ten nic nerozhoduje. Že jo, co se no, ale nedělá spoustu zle. Spoustu zlého, ale říkám, to je kašpárek, tam když někdo zvedne telefon, tak Hřib sebe plazit a vrtět ocáskem. To je třetí kategorie, to si nemusíme nic namlouvat. Jako první kategorie, to jsou lidi typu Babiše, že jo, a Fiala je taky jenom druhá kategorie, tady rozhodují lidi typu Babiš, Valenta a podobní. To je stejný jako na Ukrajině, tady probíhá ukrajinizace státu, to znamená snaha si celý stát zprivatizovat, on se na to měl podílet i Kellner, ten se zabil, že jo, začalo to tím, že si chtěl zprivatizovat Českou poštu. Pak dostal od prezidenta vyznamenání asi za to, jaký to byl teda lotr, protože zprivatizovat poštu, to je lumpárna, to už chybí jenom zprivatizovat armádu a policii. No, chtěl zprivatizovat i zdravotní pojišťovnu VZP. No tak samozřejmě, říkám zprivatizovat stát a udělat si ze státu dojnou krávu a z lidí otroky. V návrat do feudalismu, akorát, že ve feudalismu vlastně to vedení dělala vojenská šlechta, která měla nějaké si vojenské zásluhy, teď by se tady nadspali lichváři, který si nakradli. Jo, říká, to je stejný, jak jsem jmenoval na Ukrajině, tak tady, když se rozhlídneme, to jsou ty samý lidé, kteří si nahrabali zbohatlíci, lichváři a tak dále. Tam jako, ono jako, jak je nazvat deep state, dneska se začínají všichni cpát do politiky, to je další problém, že jo, protože nejdřív se nadspal do politik Babiš, Kellner se zabil, tak ten holce se už do politiky nadspat nemůže, no tak se tam začíná cpat Valenta, Janeček, že jo, za chvíli přitáhne Bakala a budou přibývat a budou to jediný lidi, kteří budou smět vlastně třeba kritizovat očkování, jo, kdyby tam, jako kdyby do seznamu kluka Čevičovi, to je další z nich, že jo, tak kdyby, že by tam pustili třeba doktorku Pekovou, aby tam promluvila, no to ani náhodou, že jo, ale že nechají tam žvanit Valentu nebo Janeček. To je přesně vidět, že je to výběrové a že tam jsou jenom ti lidé, kteří jsou určeni k tomu, aby to tady ovládli a udělali si z toho státu soukromý podnik na úrovni feudalismu, novou šlechtu, ovšem nikoli za zásluhy o ten stát, ale jenom proto, že si někdo nahrabal a že má kamarády někde mezi americkými zednáři a lichváři. To je naprostá katastrofa, která hrozí celé Evropě. A tato katastrofa povede k totální genocidě evropského obyvatelstva. Ano, oni to měli naplánované, protože já když jsem četl o těch plánech kdysi, tak tam jsem se taky dočetl, že by měly vzniknout občanské války. A já jsem si ale tehdy myslel, že to budou klasické občanské války, jako byla třeba ve Španělsku. Na Ukrajině máte, na Balkáně taky. Ale ona tady je, když se podívejte, jak rozeštvali díky tomu zatracenému covidu.
jak rozeštvali lidi proti sebou. Slovem občanská válka si představuju teda daleko něco jiného. Podívejte se do Sýrie, tam byla občanská válka. Že se tady rozeštvává obyvatelstvo je úplně normální, to se tady dělávalo vždycky, když si to dělala církev, že štvala katolíky proti protestantům a věřící proti nevěřícím, no tak dnes se rozeštvává, ale to je klasická sviňárna lichvářská, to dělali vždycky, to se můžete podívat do doby Rakousko-Uherska. Podívejte se na zasedání rakouského sněmu, podívejte se na Chabrusové volby, podívejte se na Slovensko, že jo, jak tam šikanovali a terorizovali otce Milana Rastislava Štefánika. To je jejich standardní sviňárna, ať tomu říkáme rozeštvávání, někdy se to zase hra na toho dobrého a špatného policajta, jak říkám, na Seznamu můžou vystupovat jenom reprezentanti lokálních lichvářů se správnými myšlenkami, Peková se tam nedostane, že jo. To je pravda. Která tomu jedině na rozdíl od nich rozumí, že jo. Takže to je jenom taková ukázka, bohužel lidé si to neuvědomují, mnozí lidé stále vidí v Babišovi nikoli v tedy dosazeného guvernéra globálními lichváři, ale vidí v něm spasitele. No, díky tomu tenhle stát půjde úplně do kytek. No, uvidíme, co s náma teďka provedou ti, kteří opravdu to tam mají za výzkratkou, ale já jsem si přečetl před časem takové vzpomínání lidí, kteří zažili válku v Jugoslávii ve 20. No, to století. Je to je a já jsem z toho opravdu byl špatný, protože to, co tam NATO a Spojené státy, co tam dělali, jak otáčeli fakta, vemte si jenom, jak otočili něco, co se vůbec nestalo. 20 tisíc Srebrenice. Mluvíme o Srebrenici. Ano, ano. Takzvaných 8 tisíc zavražděných muslimů a ono jich tam bylo asi 200. Ano, to je ono, jako k tomu není co dodat. To jsou známé podvody a lži a lumpárny a svinstva. Dneska nevědí, jak by to Srbsko dotáhli do Evropské unie a na to ne. To je skutečně, to je kanalismus nejhoršího řádu. To, co provedli v bývalé Jugoslávii, to je válečný zločin, který se dá srovnávat opravdu jenom s nacismem. Já jsem taky viděl fotky těch vojenských zajatců, těch Srbů. A to už byli rozkuchaný nebo ještě byli živí? Ještě byli živí, ale oni byli tak vychrtlí, protože oni jim nedávali vůbec najíst, jo? Tak byli tak vychrtlí, jako byly ty známé fotky z těch koncentráků za války za Hitlera. Oni byli naprosto stejní. Tam byly i takhle vyhublé děti, jo? To znamená kluci, kterým bylo 13-14 a byli to váleční zajatci. No jo, ale tak se nesmíte zapomínat, kdo je zajal. Buď to byli chorvačtí ústašovci. To bylo v lepším případě, anebo to byli teda kosovští muslimové, což je banda islámských teroristů, že jo. Každopádně tyhle dvě party měly absolutní podporu ze strany Evropské unie a NATO. Já zase můžu připomenout německého kancléře Schrödera, který prohlásil, že Srbsko musí být potrestáno za vyvolání první světové války. Přitom první světovou válku vyvolali především němečtí a britští imperialisté. Jo, i to Rakousko bylo vlastně jenom poskokem Německa, které kdyby nebylo Němců, tak Rakousko vlastně na Srbsko nezautočilo. No jistě. Ta další věc, za vším byla anglická diplomacie v té době. No to jsem říkal, že jako Britové a Němci, že jo, to byli hlavní vyvolávači války. A nakonec to byla i v případě druhé světové války. Kdo hecoval do války? Němci, ale měli podporu z Británie. A velikou podporu z Británie. A to se taky málo kdo ví, málo ví. A tvrdí se, jak zachránce Churchill, ale přitom, že Churchill úmyslně zadržoval otevření druhé fronty, aby ten tehdejší Sovětský svaz co nejvíc vykrvácel a Německo taky, tak to už o tom se nemluví, protože na něj ještě ten Frank Delano Roosevelt tlačil, ale brzdil to právě Churchill a dneska se z Churchilla dělá mírotvorce. No, Churchilla je jiný problém, to nebylo otevření druhé fronty. To je nepřesný. Churchill měl tendenci otevřít druhou frontu na jihu, na Balkáně. Protože chtěl v podstatě udržet Balkán pro britské zájmy, že jo, tam byly, za Jugoslávie měla blízko k Británii a tak dále, že jo,
techtle mechtle královských rodin a z Balkánu si představoval, že postoupí na sever na Vídeň. No, jenomže to byly Churchillovy chiméry, to byl vojenský nesmysl, který se opíral vlastně jenom o ty britské imperiální zájmy v Evropě. No, ale díky tomu on skutečně teda neustále škodil a brzdil vytvoření druhé fronty. Já na to mám nějaké dokumenty dokonce, a to vám můžu někdy půjčit tu knížku. Je to o druhé světové válce řečí diplomatických not. Jo, diplomati, jak se dopisovali, a to je to velice zajímavé. Neznám větší lháře. No právě, ale je to velice zajímavé, protože tam to bylo utajované, oni to odtajnili. A pak vzácná spolupráce ruských a amerických politologů a historiků se do toho dala, celá skupina, a napsala tu knihu. Je to teda, není to na čtení jako beletrie, je to na studium, ale jsou tam strašně závažné věci, které jsem ani netušil, protože jsme se to neměli dovědět. Tak samozřejmě, jak jinak. Já vám ji někdy půjčím, je to opravdu zajímavý. Ale já bych teda udělal ještě jednu věc, aby jsme teda shrnuli tu pravděpodobnost války, tak, ano, jsme se dostali k nějakým žvanilům diplomatickým. Tady to nebezpečí války je reálné, ale nemyslím si, že akutní, když to řeknu přesně a úplně a natvrdo. Podle mého názoru je to opět jenom snaha Rusko vysilovat, vyčerpávat finančně, psychicky, ekonomicky a dělat problémy. Tady je ve hře především právě uvedený plynovod Nord Stream, protože Američani se ho chtějí za každou cenu zastavit, aby mohli dodávat svůj plyn, přitom oni na to nemají vytvořenou logistiku. Mm-hmm. To je prostě lumpárna a sobectví nejhoršího řádu. Na druhé straně, tady bude asi tendence tlačit do Evropy arabský plyn, případně ropu, teda to sem jde stejně. No a což by teda omezilo ruské zájmy, a musíme si uvědomit, že ten arabský plyn a ropa jde přes americké firmy. No. O tom to je. O tom to je, aby vydělávali. Takže je to zase o penězích. Já musím připomenout Trockého a jeho švagra Jakoba Schiffa, amerického bankéře newyorského. Jo, to byl příbuzný Trockého druhé ženy, no a Jakob Schiff vyvinul maximální úsilí, co se týče Ruska, aby zastavil produkci ropy v Baku. Protože Baku byl největší před první světovou válkou producent ropy na světě. Když vypadlo Baku, tak vyletěly zisky britského Shellu, že jo, a amerických firem raketově nahoru. Takže to jako musíme vnímat i, řekněme, tímto pohledem, že když by vyřadili Rusko, tak to není jenom o tom, že by oslabili finančně Rusko. Rusko nakonec může značnou část té ropy přesunout do Číny. Ale tady je problém v tom, že jim jde taky o jejich vlastní prachy, protože mají zhroucenou ekonomiku. Jinak jsem nedávno četl z čínské strany, když tady byly ty zvěsti, že ty zelení především a sociální demokrati, liberální v Německu chtějí zavřít ten Nord Stream a ten Jamal přivřeli, takže se to vracelo zpátky, tak čínská strana se dala slyšet, že to všechno veme. Ano, jako oni si neuvědomují jedno. Ten vtip, už jak je 20 let starý, o tom, že ve večerních zprávách byly hlášeny přestřelky na čínsko-polské hranici, se může stát naprostou realitou. No. A v tom případě Varšavu už znova nepostaví. Stavěli dlouho po druhé světové válce. Ano, to byla rozbitá. Ale po té třetí už ji nebude mít kdo postavit. A přesto ty Poláci si nedají pokoj. Poláci mají jeden velký problém. Já tomu říkám holoprdelnický šovinismus. Oni mají neustále představu jakéhosi velkopanského Polska, které se táhne od Baltu k Černému moři. Ano, já vím. No, ale jenom, že to jsou věci, které nejsou a nikdy nebudou. Dneska proto dávají dohromady tu partu v Pobaltí a Rumuny, jenomže tam se dostanou do střetu s Maďary a dostanou se do střetu z Rumuny a Bůh ví, jestli by se nedostali do střetu i z Turky pomálu. Ale oni si to neuvědomují
A to jsme tady viděli nakonec i kolem těch tahanic o Javorinu a kolem tahanic tamhle na Těšínsku. Prostě Poláci jsou na jedné straně úžasní lidi, úžasní patrioti a na druhé straně se dokážou projevit jako naprostý idioti. Hmm. A to vidíme momentálně, stejně jako teda před druhou světovou válkou, vidíme úplně stejný pohyb. Poláci výrazně napomohli vzniku druhé světové války tím, že nepodpořili Československo. Jednoznačně. Pak na to doplatili jako pomalu nikdo jiný. Ano, oni na to doplatili nejvíc. A momentálně jsou přesně v té samé situaci. Opět lezou do zadku Němcům, opět chtějí útočit na Slovany a opět špatně dopadnou. Já říkám, po téhle válce už nebude mít Varšavu kdo postavit. Ano, oni Slováci, Poláci si zapomněli jednu věc, že po druhé světové válce, když se to vralo percentuálně počet mrtvých z celého národa, tak největší procento mrtvých měli Poláci. Ne fiskálně, ne čísla, ale procento. Měli 17% obyvatelstva vybito. Rusko. Ano, za nima byla Jugoslávie a pak Rusko. Ano, potom třetí bylo Rusko, který mělo asi 14,2 a 15 mělo, kolem 15 měla Jugoslávie. Jo, takže a zase díky tomu zločinci, který nikdy nebyl potrestaný a nikdo církev ho nevydala ustašovskýmu. Jo, myslíte Poglavníka. Poglavníka, ano. Paveliče. Ante Pavelič, Poglavník, ano. Ano, ano. No jistě, no, to je taky ukázka, no a takhle to s tou církví bylo vždycky. No, takže můj názor je takový, že samozřejmě válka vypuknout může, ale vzhledem k rozvratu západních armád to není úplně jisté. Hmm. Na druhé straně oni musí spěchat, protože Rusko rozbrojuje. Rusko je každým dnem silnější. Hmm. Takže tady jsou proti sobě dvě tendence. Rozvrácené armády, morálně rozpadlé žoldácké na jedné straně, které nemají žádný důvod bojovat. Naši vojáci nemají důvod bojovat za nějakého Porošenka nebo Kolomojského. Stejně tak nemají důvod bojovat za nějaké makovce někde v Pobaltí. Pokud je někdo nenapadne, oni nikdo nenapadne. Takže naši vojáci by tam byli stejní lupiči a zločinci jako všichni ostatní při útoku na Rusko. Pane Kolere, jak by vůbec ta naše armáda, to by mě zajímalo, jak by ona vůbec měla, jaký úkol by měla, kdyby se opravdu strhla někde nějaká válka? Já si to neumím představit. To by bylo velmi jednoduché. Naše armádička je v takovém stavu, že je v zásadě pro evropskou válku nepoužitelná. Naše armáda 30 let si hrála na koloniální četnictvo. U nás použitelných je 14 letadel, co máme ze Švédska, protože ty bitevní L-159, no z těch může letět do války jedně sebevrah. To řeknu úplně na rovinu. Blázen nebo sebevrah. Takže my máme těch 14 letadel a pak máme pár dopravních letadel a pár vrtulníků ruských. Pak tam přijdou ty starý americký krámy, který se válku moc nehodí už příliš teda. A tím vlastně končíme, protože s těma 30 tankama, z nich část nejezdí, s těma pandurama, který jsou, řekněme, poměrně jako slabě pancéřované a jako na nějakou velkou válku to taky není, tak pak máme teda ty BVPčka, který už jsou tak vojetý, že z nich pomalu padají kola. Nový Bevka nemáme, Dany se nám rozpadají, Cezary ještě nepřišly, raketomety jsme vyřadili. No tak co my bychom v té válce dělali? No právě. Tak pošleme tam těch 14 letadílek, ty tři dopraváky, pak tam pošleme dvě polní nemocnice, chemiky, pyrotechniky, no a pak jako pár příslušníků speciálních jednotek a to by byl asi celý náš vklad do války. Protože naše mechanizovaná armáda, no tak ta část je přidělená Němcům, takže ty by padly s posledním výkřikem Heil Makrala nebo už možná Heil Hitler, to člověk neví, možná, že na Ukrajině už by to byl ten Hitler. A ten zbytek, ten nevím, co by dělal. Asi by tady pohřbíval mrtvoly a to by bylo asi všechno, protože v té jaderné válce by to byla možná ta nejdůležitější činnost, včas ty zhnilý mrtvoly pohřbít.
Já jsem četl na jedné z diskuzí skvělou myšlenkou z randu. Já se s ním od ní musím rozdělit, protože to bylo úplně úžasný, ten člověk, co to tam napsal. Že naši vojáci jsou nepoužitelní. To znamená, že my musíme vytvořit admiralitu, my musíme vytvořit admirála podobného, jako měl Horty, a musíme rekvírovat vltavskou flotilu, poslat ji do Severního a Blbalského moře a potom vyhrajeme válku z moře, české námořnictvo. Ano, to mi připomíná, když Hitler chtěl dělat vylodění v Británii, tu operaci s Léve a rekvíroval, kde jako je rybářský kutr na to. Jako zajímavost bych doplnil to, že náš reprezentant v Norimberku, plukovník Ečer, žalobce za tehdejší Československo, protože oni tam chtěli mít vlastně vojáky, tak pro něj vymysleli imaginární admirálskou hodnosti s uniformou. A tak to jsem nevěděl. No, byla to velká legrace, prej. Tak to ano, já vím, že tam byl nějaký voják, byl to nějaký major. No, to byl plukovník Ečer, to byl zástupce naší republiky. Byl tam ještě jeden, který napsal o tom knihu. No, tu mám, tu knížku, ano, to byl nějaký kapitán. Ano, nějaký co to kapitán, bylo. Já to tady mám taky, no. No, ano, ale takže ono je to mnohdy komické, ale ve chvíli, kdy začnou létat ty rakety, tak to komické nebude a ve chvíli, kdy vám nepůjde 2 měsíce elektrika, 2 měsíce vám nepůjde voda a budete stát frontu na pytlík mouky, no tak všechny ty bojovníky proti Rusku ten humor přejde. No ano, ano, to si nikdo neuvědomuje tohleto. Jo, a to ještě budeme mít pak jak v Chánově ty baráky, protože každý bude topit v nějakým předělaným sudu nakradený dříví z parku, aby nechcípnul a bude mu čouhat roura v paneláku z okna. Ano, jako to bylo třeba v Leningradě a ve Stalingradu. Jako to bylo v Jugoslávii. A v Jugoslávii, ano. Ano, to teďka. Takže tady jako modleme se, aby ta válka nebyla a aby teda ty váleční štváči u nás reprezentovaný značnou částí našich poslanců a senátorů, no a potom takovými individuy, jako je Pavel a podobně, aby ti to štváči teda nedostali šanci se předvádět, protože z nich nikdo do té války nepůjde. Ty tam nechají jít ty normální vojáky a pak budou mobilizovat ty nepřipravený civilisty. Ano. Ale co jo, říkáte, takže... že další válečný štváč, a to ženské, že v sukních, paní Langšádlová, takže bude členkou vlády té nové. A co tam dělá? No, bez portfeje. Bude nějak... Aha, no, já, no je to pravda, ono jako bez mozku je to lepší no. Bez podstatě. No. Jako, no, k tomu opravdu není co dodat, jestli toto individuum je členkou vlády, tak to se dočkáme kolosálních úspěchů. Nebo politicky. Jestli to má být vládní zmocněnkyně nebo něco takového, no má se přiživat u vlády. Jo, já jsem to moc nečet, protože já když slyším tohle jméno. Tak oni rozdali víc koryt, než měl Babiš a ten jich měl víc než Sobotka. Jako, já bych řekl, že za chvíli tady bude každý druhý úředník. Akorát nevím, kdo je teda bude platit. No, asi nám zvednou daně, ne? Jo, a z čeho? Vždyť se nám rozpadá celé hospodářství. No, pomalu. Z čeho chcete dělat daně? Ale zeptám se vás na závěr dvojiný věci. Pane Kolere, všim jste si, jak se rozrůstá a narůstá mezi lidmi, a to nejenom na diskuzích na internetu, ale i mezi lidmi v obchodech a v těch supermarketech a na parkovištích agresivita. Ano, lidi jsou napružený, protože to je hrozný. Dva roky je šikanujou s covidem, mají strach o zaměstnání a někteří už mají i strach z války a mnozí pochopili, že naši politici jsou vesměs banda, která tu není proto, aby chránila zájmy tohoto státu, ale jenom cizácké zájmy a kradla a dělala lumpárny. Tak ono se nelze divit, protože tento stát v roce 1990 ztratil perspektivu. Ono tehdy to nebylo vidět. Nebylo. Jo. Tehdy to nebylo vidět, ale když vidíme, kam to spěje, k nějaké podivné kolonii, vlastněné několika lichváři, no tak jako tady není pro normální lidi místo. Tady se ukrajinizuje, já to už říkám několik let, že probíhá ukrajinizace naší republiky. Tím nemyslím, že sem přicházejí Ukrajinci, to jsou chudáci, kteří utíkají z toho svrabu. Ano, ano. Jenomže my se blížíme do situace, že v tom svrabu budeme úplně stejným, jak ty Ukrajinci.
jo, který doma dělají žebráky a levný pracovní síly a vládne jim pár nestydatých zlodějů a lumpů. No jo, ale co proti tomu, když jste viděl, já jsem bral jako, ty... Ale lidi nemůžou volit Babiše a nemůžou volit ani Fialu. Hmm. A nemůžou oslavovat kdejakýho lichváře, který plácá někde na Seznamu, jaký je to národní hrdina. To prostě nejde. Jako já žasnu nad blbostí Čechů, kteří si neustále myslí, že Babiš je nějaký spasitel. Když to je jeden z nejodpornějších lidí v české politice. A to že někde zvýšil důchody, no to bylo logický, když to já jsem přece psal už před x lety a on se toho chopil, že důchodci jsou pomalu nejsilnější skupina obyvatel. No, no, 3,5 milionu a ty většinou chodí k volbám, důchodci. Ano, protože jsou to starý lidi navíklí chodit k volbám. Ano, ano. Takže on si je koupil, ale bohužel oni jsou tak blbí, že to nevidí. A místo, aby prosazovali lidi, kteří by udělali něco pro národ, tak prosazují slouhy cizáků. No a samozřejmě udělalo se všechno pro to, aby to nevyhrál, takže se musel Rychetský zase ukázat, jaký to je křivák, že jo? Tak můžeme začít, že u jeho otce, který dělal na gestapu, u člověka židovského původu, je to obzvlášť teda paráda. No a dělal, to jsem taky nevěděl, že dělal gestapu. No jej, jeho tatík dělal na gestapu a jeho matka zase dělala pro změnu v kanceláři Klementa Gottwalda. Aha, tak to bylo jasně, že byli na obě dvě strany, ne? No tak, já bych řekl, že to spíš bylo furt na jednu stranu, na tu lichvářskou. Ano, vždycky šli s proudem, to je jasný. Pane Kolere, máme 20. hodinu, my si dáme 4 hodinky přestávku. A jo, vy... Můžete pustit tu píseň, co jsem vám poslal. Jo, já jsem si ji tam nedal. Ale no, to, já to musím to, já ji znám, tu píseň, ale nedal jsem mi tam, nemám, já ji teďka nemůžu najít. Dáme tam jiný písničky, teďka tam dám Pušty, pivo, nenávist, protože se nenávidíme díky tomu, co s náma tady dělají, až snad za hrob. Je to hrozný. Yes. No jo, když některý lidi končí svůj intelekt u burtu a piva, tak se nemůžeme divit, no. No, tak jo, pane Kolere, ve 8:45 se asi uslyšíme, ano? Je po přestávce a já volám pana Martina Kolera, slyšíme se? Slyšíme se, nevím jak ostatní, ale docela se ten zvuk sekal. Jo, tak vy jste tam pustili tu písničku, jak jste říkal. Potom to... Ne, teďko na tý poslední. Na tý poslední, tak tady jsme to nezaznamenali. Pane Kolere, než dáme prostor našim posluchačům, je tady hodně otázek, tak já vám řeknu, co jsem se dověděl o co ní teďka o přestávce. Představte si a vážení přátelé, poslouchejte dobře, co se děje tady u nás. Jeden náš posluchač čeká na operaci trojitého bypassu. Není očkovaný, je v brněnské nemocnici. Má jít na operaci zítra. Je po předoperačním vyšetření. A dneska, a vedle něj byl další pán taky, neměli žádný covid nic. A teď je najednou převezli na covidové oddělení. Aniž... No, tak potřebují mít dalšího covidiáka, aby dostali peníze, ne? A to má jít zítra na operaci na trojitý bypass. A když se ten náš posluchač ptal, tak to jsem pozitivní, že mě tam převážíte. No prej trošičku. Tak takhle se vyrábějí. Takhle se vyrábějí. A jsou tam dva, který jsou měli zítra jít na ty srdeční operace. No tak když si vemete, že inkubační doba covidu je 48 hodin, ano, že on bude... Ale oni ho nemají. Operaci. Co? Že oni ho nemají. Ten COVID. No říkám, ale jako když ho tam dostanou a má inkubační dobu 48 hodin, ano, tak ho dostanou den po operaci, to je zabije. No. A oba dva, aniž by jim co řekli, tak je přestěhovali a ta sestra byla tady úplně jako špatná. No takže jsme poradili, aby to všechno. Já bych to řešil jednoduše, abych jim řekl, ať mě koukají přestěhovat zpátky, ale urychleně. No, tak a kdyby se jim to nelíbilo, tak bych se zvedl a odpochodoval. Já vím, ale on má srdce na 20%, jenom pracuje. Lepší žít se srdcem na 20%, než se nechat zabít po operaci covidem a vydělat ještě někomu prachy. A to je ono, protože za ty covidácký lůžka mají víc peněz. A navíc ještě volal,
že tam, jak jsou přeplněny ty nemocnice na ty chybky, takže tam je poloprázdno. No tak samozřejmě, protože to Dčko má průběh asi jako Rýma. No. To je všecko lež a komedie. Lež a komedie. Já jsem byl nedávno, zase jsem mluvil s kamarádem, tak má otce. Je mu 92. No jo. A tak měl Rýmu, tak ho naložil do auta, odvezl, tam zjistili, že má covid. Takže covid u 92-letýho dětka, s prominutím, že se tak vyjadřuju, tak covid měl průběh Rýmy. A teďko ho bude někdo cpát do rizikové skupiny a vraždit ho nějakým Pfizerem. No právě. Já jsem z toho... Ale ono o těch penězích, já nevím, jestli už jste to probírali, kdo kolik pobírá za covid. Už jsme to probírali, přesně. Chrenek a spol. Jo, to ne takhle. My jsme probírali, kolik ty nemocnice mají za normální lůžko. Ne, tak tohle je něco jiného. Takže to já vám to přečtu tak, jak jsem to dostal. Jo, přečtěte. V Česku se vyočkovalo 12,6 milionů dávek zhruba. Jedna dávka Pfizeru, kterýho se teda z toho vyučkovalo 10 milionů, stojí po zvýšení ceny 497 korun. To je 6,2 miliardy korun dohromady. A pro koho? Tak především je to pro firmu Avenir miliardáře Chrenka. No to je další z těch takzvaných lokálních, nazveme je český Deep State. A představitelem firmy Avenir je kdo? Jistý pan Primula. Když jsem pana Primulu probral kdysi, tak mě lidi nadávali na internetu, jak tomu chudinkovi ubližuju. Jo, a pak je tam ještě, nedávno tam šéfoval jistý pan Maďar. Ano, další takový. No vidíte, a pan Primula je taky ředitelem v nemocnici Agel v Říčanech, která opět patří panu Deep State Chrenkovi. Ano, to vím. No, vidíte. Avenir dostane za centrální distribuci vakcín 150 milionů. Mě by zajímalo, proč si centrální distribuci vakcín nedělá státní nemocnice. To je jen tak mezi náma otázka. Jo? Kromě toho dostávají za očkování jedné dávky 300 korun také lékaři a očkovací centra, které vlastní také Avenir. V Česku má jeden praktický lékař průměrně 1700 pacientů. Když tedy průměrný praktický lékař naočkuje dvěma dávkami 60%, řekněme, svých pacientů, vydělá si podle všeho 600 tisíc korun. No, praktici ale dostávají teda od pojišťoven ještě motivační poplatek za přemluvené důchodce nad 65 let, ano. Což je 380 korun. Já si vzpomínám, že mě nedávno doktorka před dvěma měsíci přesvědčoval, abych se nechal naočkovat, tak se mi řekl, jestli má Sputnik a byla z toho smutná. Takže naočkuje lékař třeba těch 200 důchodců na těch 65 let, přivydělá si dalších 76 tisíc. To je svinstvo. No a pokud se budou dávat další dávky, které vytrubuje ten Flager šílený, no tak to z těch 4,5 miliardy se stane pravidelná každoroční renta pro Deep State Chrenka a doktory, teda praktiky hlavně, že? A proto je důvod lobovat pro povinné očkování pro všechny. Tak jenom, abyste věděli, v jakým svinstvu žijeme. Oni si, páni doktoři, ovšem neuvědomují, když se ten stát rozsype, že se rozsype i s nima. A pokud půjdeme do války, tak se budou moc koukat akorát na ruiny svých baráků a bude z nich odpadávat maso a jejich děti budou mít možná hroby někde v cizině. Takže k čemu jim ty nahomoněný prachy budou? Budou, že jo. Tak máme tady první telefonát, tak já ho vemu. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Michal Střebíče. Já zdravím ctěného hosta pana Kollera i vás, pane Kapale. Já bych chtěl jenom takhle, co by pan Koller řekl na scénář, kde já jsem ohledně té třetí světové války. Já nad tím strašně dlouho přemýšlím už několik roků a vycházím z myšlenky Henry Halforda Mackindera, jestli ho pan Koller zná. Je to vlastně britský zakladatel v podstatě. Pane Michale, protože vás je strašně moc, tak prosím velmi stručně. Jo, zakladatel geopolitika v roce 1904 řekl, že velký smysl by mělo rozdělení světa na Eurazii a Oceánii.
že Rusko by se spojilo s Německem. Toto vlastně teďka má obrovský význam vzhledem k tomu, že Německo má technologie, Rusko zdroje. Ten můj scénář je takový, jestli Německo náhodou nehraje dvojí hru, to znamená, že by zahájilo jakoby válku na oko s Ruskem, ale vlastně Rusko by udělalo první úder na USA, čím by vyřadilo USA. A výsledkem té války by bylo, že vlastně ta válka by probíhala na území satelitu, to znamená Ukrajina, Polsko. A výsledkem války by byl ten endgame, že Amerika by byla kompletně vyřazena, zničena a Německo s Ruskem by si buď rozdělili sféru vlivu, nebo by se tady fakt spojili v nějakou tu Eurázii. A vlastně ti globální vychváří... Boží prostoto. Když jste se díval na Mackindera na začátku století, proč jste se nedíval na období 1940, 41, 42, 43, 44, 45? Kde je to spojení Ruska a Německa? Ale tam bylo Německo pod vlivem Ameriky, ale Německo by se tady tím vyvázalo vlastně z toho parazita z Ameriky. Dneska není pod vlivem Ameriky, dneska je pod vlivem Ameriky víc než předtím. No jistě. A kromě toho Německo dneska není Německo, dneska je Německo jakýsi multirasový myšmaš. Pane Michale, musíme dát prostor jiným taky. Jasně. Dobře, naschle. Tak tady píše z Birminghamu Václav Pícha, já to zkrátím, je to dlouhé, že se diví, že už Putin dávno nezavřel Evropě plyn, že sem nepouští nic, aby kdybychom tady pomrzli, takže by se tady v Evropě otočilo to mínění vůči Rusku. No takhle, já zdravím Václava, já ho znám. My taky. Jinak, jako když zavře Putin plyn, tak zase tak moc nezíská, protože se to okamžitě projeví tím, že začnou štvát proti zlému Rusku. Tady se toho využije zase. Uvědomte si, že tady velká média všechny patří Deep Stateu. Česká televize není česká, že jo? To je televize, která posluhuje z pražský Havlérce, což je Deep State. A Nova a Prima, to jsou soukromí televize. U Barandovu se nebudu bavit, že jo. A takže to je, tady není o čem. Tady se okamžitě rozjede další zuřivá štvanice, jak nás ten zlý Putin chce nechat zmrznout, aby mohl posilovat svoji odpornou agresi. Takže to jako, ono to může vypadat logicky, ale uvědomte si, že ten deep state lichvářský, ten je bohužel takovej, jaký je a překroutí všechno. Je základem jejich projevu je lež. Tak, jdeme dál. Pane Kolere, zapomněl jste zmínit úlohu Turecka v NATO, píše Vladimír ze Stuttgartu. No takže Turecko. Turecko je totiž zajímavý faktor, protože Turecko vlastně nemá až tak velký důvod válčit proti Rusku. Jemu jde o to se natáhnout vlastně mimo Rusko na ty turkické národy na jihu. Kromě toho Turecko si Erdogan si moc dobře pamatuje, jak ho chtěli Američani vyhodit ze sedla. To jim asi do dneška nezapomněl, protože já bych tomu dodal, nevím, jestli jsem to neprobíral minule, ale k tomu došlo jak? Ono totiž je, po tom, co Turci sestřelili to letadlo, tak Rusové uvalili ekonomické sankce na Turecko, přestali tam jezdit turisti a tak dále, a byla to docela těžká rána. Takže Erdogan odjel do Moskvy a tam se omluvil a domluvili se s Putinem, co dál. No a když se Erdogan vrátil za 14 dní, tam byl pokus o převrat. Ano. Takže to je velký problém. Erdogan je možná větší nepřítel Evropské unie než Ruska. Protože co se týče Ruska, tam nemá proč bojovat, ale co se týče Evropské unie, proč by neobsadili, že ho tady všichni zvou, počínaje Německem, které, jak tady bohužel se posluchač domnívá, že by se mohlo spojit s Ruskem, ničemu takovému nemůže dojít, protože bohužel německý revanšismus a pomstychtivost je jedna věc, já bych připomněl, že generál de Gaulle mluvil o stoleté válce, tehdy mluvil ještě teda o válce 1867, to znamená prusko-francouzské, kde, jak možná někomu známo, v Paříži vlastně vzniklo Německo z rozptýlených německých států. A k vládě se dostal otec známého neslavně Vilém a druhého Vilém první. A
Takže dneska už můžeme mluvit o 150-leté německé válce a stále je to, když to tak řeknu, na jedno brdo, ta německá agrese nekončí a dneska je bohužel situace tak, že z Německa je totální americká kolonie a největší slouhové globálních lichvářů jsou právě ti naši slavní sudeťáci, ti se tam dostali vlastně přes katolickou církev, která se jich takzvaně ujala a vlastně celá ta CDU je problém ten, že to je strana, která je ovládaná ze zahraničí a nesmíme zapomínat na ten slavný kancléřský akt, který podepisuje každý nový kancléř. Německý kancléř počíne Adenauerem, že teda Německo zůstane podřízené Spojeným státům a to má skončit až někdy za nějakých 30 let, tady to. Jo, to je byla na 90, myslím, nebo na 100 let dokonce, to, tady ta dohoda. No a tím pádem Německo se určitě nespojí s Ruskem. Oni by možná rádi ruské suroviny, ale kdyby je získali zdarma, makali na nich ruští otroci. A kromě toho, bohužel, oni jsou dneska Němci tak příšerně rozvrácení, že tam už nějaká takováhle politika ani nemůže fungovat. De facto Němci jsou možná nejohroženější národ v Evropě, protože tam dochází k jejich likvidaci právě tou afroislámskou invazí a tím rasovým multikulturalismem. Tu na další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, vážený pane Kapale, u přístroje Pepek z Podolí. Zdravím váženého pana Martina Kollera. A měl by jsem jedinou otázku, jestli by nám pan inženýr Koller mohl něco říct více ohledně toho pokusu na atentát Lukašenka, jakou roli v tom hráli Poláci a jak zasahovali složky bezpečnostní běloruský ve spolupráci s ruskýma. Děkuji předem za vaši odpověď, moc a moc děkuji za nádherný pořad a ještě jednou zdravím pana Martina Kollera a jsem moc rád, že opět navštívil rodinu Svobodného rádia. Děkuji a dobrou noc. Dobrou noc. Děkuji, ale moc vás nepotěším, to jsou věci, které jsou poměrně tajné. Já nejsem příslušníkem žádné bezpečnostní služby běloruska ani ruska, i když si to možná o mě někdo myslí. Ale a ten, co se týče atentátu na Lukašenka, no tak to je jasné, protože Lukašenko to je, řekněme, vůdce. To je z hlediska Běloruska osobnost. Jo, já si nemyslím, že on je ideální, ale je to člověk, který dokázal udržet Bělorusko tak, že tam byla vyšší životní úroveň a větší příjmy než v Rusku, což málo kdo asi ví. Takže pokud by se jeho podařilo odstranit, tak tam může dojít skutečně k dominovému efektu, že by se rozpadla státní správa, pak by tam nastoupili různí hrdinové se svíčkami a podobně a dělali nástupy nebo majdanili někde skladivy proti policii a mohlo by dojít k tomu, že by se podařilo zvrátit Bělorusko někam na stranu EU, což bych teda Bělorusům rozhodně nepřál, musím říct, protože by tam okamžitě začala nastupovat ukrajinizace. To je velké ohrožení, ono se říká, jak to Bělorusko je totalitní, ale když slyšíme, kolik mladých Bělorusů studuje třeba v Anglii, tak kde je ta totalita? Každopádně je to naprosto logické a Poláci na to mají velký zájem, protože jim jde o to, to, co jsem tady říkal, to znamená o to Polsko od Baltu k Černému moři. Oni by samozřejmě nejradši zabrali kus Litvy, jako kdysi okupovali, že jo, v celém období mezi světovými válkami. Potom by zabrali Bělorusko, no a pak by se chtěli hrnout dolů. No a tam by to bylo docela zajímavé, protože Poláci a Ukrajinci se sice jako dneska tváří jako kamarádi, ale ve skutečnosti se moc nemusí. Takže tam by to mohlo být docela zajímavý. Nevím, jako jsem toho názoru, že Poláci zblbli a dělají problémy a doplatí na to. Jak jsem říkal, po třetí světové válce už Varšavu nikdo stavět nebude. Zajímavý dotaz. Dobrý večer. Chtěl bych se pana Kollera zeptat, jestli ví, na jakou nemoc v únoru náhle zesnul plukovník Petr Švec. Marek od Pardubic. Na covid. Na covid, no právě. Ano, plukovník Švec zůstal doma a zemřel na covid, co já teda vím. Aspoň mi to říkali kluci ze Slovenska, že on žil na Slovensku, byl to pilot.
že jo, byl to tak zhruba nějaký, tak asi nějaký ročník jako já, byl to jako chytrý chlap, no, bohužel, no, zabil. Údajně ho teda zabil covid, já předpokládám, že asi nelžou. Jako průběh toho covidu je složitá věc, ono to vypadá, že u různých lidí má různý průběh, takže jako to je těžko komentovat. Tak jenom tady poznámku má, že film Vrtěti psem je o tom, jak se dá pomocí televize vytvořit válka, podobně jak tomu bylo v Jugoslávii. Ano, to jsme přesně u toho, no, tak jako když jsem to před chvílí jsem to říkal, že my nemáme jediná česká média velká. Tak, další telefonát. Všecko ovládají z Slouhové, Cizáku a Deep State. Ano. A řekl bych, že tato večer vláda ještě posílí tu bandu, co je v české televizi. Tak teď můžeme ten telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, Honza z Prahy, zdravím pana Kolera i vás, pane Kapale. Jenom bych chtěl se zeptat na váš názor. Pane Kolere, představte si, k nám do firmy volal člověk z Nizozemska před volba a začal se mě ptát na takový blbý informace, kolik máme vozového parku, jestli jezdíme pravidelně, a pak se mě ještě ptal na takovou kravinu můj názor na drony. Tak jsem mu říkal, podívejte se, s dronama, to je vojenská technologie, jsou to kvadrokoptery, hexakoptery, a to jestli jezdíme pravidelně, naše soukromá věc, k čemu to potřebujete a tak, tak jenom jsem s ním pokecal a na konci mi řekl, nemáte pravdu s vitamínem D, pan Bukovský radí tolik a tolik. Takže nevím, jestli je to užitečný idiot, ale asi směřuju i na dopravu pod rouškou covidu. To vše. No tak za samozřejmě názor, to všecko díky. Může být. Jako my jsme se dostali do situace, že se průběžně likviduje vlastně celé naše hospodářství. Proč by měly jezdit naše firmy, když tady může být pak nějaká firma Babiš SRO nebo nějaký jiný lichvář SRO, kterým budou tady patřit všechny kamiony. Já bych připomněl, jak Hamáček, který by tady chtěl někoho násilím pomalu očkovat, tak si zprivatizoval kamiony České pošty. To už jsme tady probírali, ano, ne? Probírali, ano, ano. Nějaké firmě. Takže Hamáček by místo toho, aby tady šikanoval lidi očkováním, tak by si měl honit pomalu právního zástupce, protože podle mého názoru patří do kriminálu. Ale ono je to asi podobné, jak s tou Veolí, za tu stále ještě taky nikdo nesedí. Nesedí, přestože nám tady 20 let prodává naši vodu s naprosto nevýhodnou smlouvou, a řekl bych, že tu smlouvu udělal někdo tady, nevím, jestli to teda byl zrovna BEM, jo, ale každopádně nepředpokládám, že vláda ODS bude tuhle zlodějinu vyšetřovat, a když nebude vyšetřovat tuhle zlodějinu, tak se obávám, že nebude vyšetřovat ani Hamáčka. Tak tady máme poděkování jedno. Jo, teď jsem dostal od kámošů ze Slovenska informaci, že Švec měl rakovinu a covid ho dorazil. Tak, dobře, já jsem si to myslel. Takhle, já vím, co to je za svinstvo covid, ale jdeme dál. Dobrý večer, pánové, úderné a jasné, vynikající pořad, smekám a poslouchám, to by měli slyšet všichni. Díky za to, neočkovaný Michal 62. No já myslím, že oni poslouchají všichni právě. Ano. A někteří si to i nahrávají. Ano. Další. Dobrý večer všem. Milan Stěrlicka. Tak to tu máme. Babiš s Fialou se dali dohromady a spolu chtějí proočkovat milion lidí. Zpráva proběhla dnes na CNN Prima. Ano. Takže to už je to, a co se potvrzuje, vzpomínáte si, co jsem říkal před volbama i po volbách? Že nás... Že Fiala bude úplně to samý jako Babiš. No, vůbec nic se nezmění. Ne. A je to tady, opět se potvrzuje, co jsem říkal. Fiala už je dneska v pozici Babišova pacholka. Babiš zlikvidoval to, čemu se říkalo česká levice, to znamená Filip alias teda spíš Konečná plus Hamáček alias spíš, jak se jmenuje, Maláčová a Stropnický. Ty zlikvidoval v prvním kole a teďko zlikviduje jako své pacholky ODS a spol. A ovládne to tady celé jako údělný král. Protože lidi budou tak blbí, že ho budou volit ještě za prezidenta. No, tak další telefonát teď vememe. Dobrý večer. Dobrý večer, pánové, tady je Bohdan Seská se svojí partou po dlouhodobě. Zdravím pana Martina Kolera. A musím vám za pravdu, že v roce 90 jsme přišli o všechno, protože zanitky vlastně jsme říkali, že vlastně ten Richel je čalfa a jak měl perfektní analýzu ochrankový, to je vlastně jeho pohrobek, jako vlastně jeho dílo. Čalfa, od čalpy je Chranek.
to stvořil jako jeho moc. Jistě, to je jedna parta, to je, říkám, deep state, všechno je jedna parta. Ano, to jste řekl úplně na hlavičku, a jinak jste úderný, perfektní, nebudu, aby jsme nekončili, a Kací, ještě váš názor slyšet, jestli byste mi byl tak laskavý, a řekl na, tu akvár, na to suché akvárium bez vody včerajšího Zemana s Fialou, jak ho jmenoval. Jako premiéra. Jasně, ano. Tak tam jako co, tak jako bylo to vyřešené, tak aby to dobře vypadalo. Já bych ale toho hned využil, toho jmenování Fialy Zemanem. Je zajímavé, že nás tady chtějí šikanovat očkováním. To je tak ještě na samostatný pořad, ta sviňárna, co chystají. Ano. Ale je zajímavé, jak je možné, že očkovaný Zeman se nám nakazil covidem. Jak je možné, že dít očkovaný... Nám přece tady Babišův pacholek Vojtěch neustále přesvědčuje, jak to bude výborný, když se budeme očkovat, jak ten covid nebudeme mít. Zeman je živoucí doklad toho, jak nám lžou. Ale nejenom Zeman se nám nakazil, a to ve vojenské nemocnici, kde by měl být totálně sterilní, se nám nakazil covidem. Jak je tohle možný? To jenom ukazuje, že to očkování je lumpárna, podvod, svinstvo a zlodějina. Především teda ty Pfizery, ty genetický svinstva. To je prostě lumpárna a výsledný efekt je žádnej. S velkou pravděpodobností to neslouží k tomu, aby to člověka chránilo před nákazou, což je první lež, co do lidí cpou. Nechrání to jiný lidi, aby je nakazil očkovaný člověk, což je další lež. A jediný, co to možná u některých lidí může mít efekt, že má slabší průběh toho onemocnění. A to se dá dosáhnout i bez toho. Takže to je celý. Tady se kydají naše miliardy, někdo si na to mastí kapsy a je to lumpárna zlodějna a ještě nám tady bude, já si to nechám na závěr pořadu, to hodnocení. A ještě nám tady budou chtít dělat, aby nás tady očkovali pomalu násilím, ty zločinci. Je to tak, budu se o tom bavit v pátek s právničkou paní Zvírtek Hamplovou, ale on taky, nejenom Zeman, ale on je plně očkovaný Fiala Vojtěch, pozitivní, a prvně očkovaná paní Svrčinová, hlavní hygienička. Všichni jsou pozitivně testovaní na covid. Tak jak je to možný? K čemu teda jim to očkování bylo? Ano, přesně tak, přesně tak. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Jana. Já vás zdravím, pane Kapale, zdravím vašeho zácného pana hosta. A já si dovolím říct jednu takovou kacířskou myšlenku. Já si dokonce myslím, že pan Zeman vůbec očkovaný nebyl. Že se to jenom vytrubovalo, že je očkovaný. A možná, že to je přestřelený, ale nedomnívám se, že pan Zeman je tak natvrdlej, že by si myslel, že očkování ho jako zachrání, to je za prvé. A za druhé si myslím, že má daleko víc informací, než máme my všichni dohromady. Takže děkuju za odpověď a budu poslouchat. Hezký večer. Ano, to je jedna z možností. Konec konců všichni, co viděli to Babišovo očkování, viděli, jak to s tím očkováním je, ale jak se očkovalo někde v cizině, myslím, že v Kanadě, tam dokonce očkovali skrytem nasazeným na jehlu úspěšně a tak dále. Takže já bych se nedivil tomu, kdyby zaprvé teda lidi jako Babiš, Zeman a spol. Nebyli očkovaný vůbec, nebo byli očkovaný nějakým placebem, anebo byli naočkovaný Sputnikem. A nebo jim tam dali jenom B12, že jo? No říkám placebo. Ano, ano. Ale já jsem chtěl ještě něco říct, ale už to, jo, takhle. Přesto prezident, a tím mě hrozně zklamal, teda, abych se přiznal, pane Kolere, v projevu vehementně podporoval další a další očkování proti covidu. Já to řeknu takhle, pokud to bude očkování dobrovolné, ať si to do sebe nechá napíchat, kdo chce. Přesně je tak. To, je tam určitý podíl rizika. My nemůžeme říct, a on to asi neví nikdo, jak velký je podíl toho rizika a jaké to bude, může a nemusí mít následky do budoucna. Každopádně ty genetické léčiva, kterým se říká vakcíny,
já jim prostě osobně nevěřím a říkám stále, já nejsem žádný antivaxer. Mohli přivést Sputnik, nechal jsem se naočkovat. Pokud dokončí tu evropskou Valnevu, což by měl být klasicky řešená vakcína, možná, že bych se nechal naočkovat taky. Ale rozhodně mě nikdo nebude mačkovat svinstvama typu Pfizer, Moderna, Johnson a nevěřím teda ani té evropské vakcíně, protože ji pomluvili tak, že tý AstraZeneca, že jí nedůvěřuju. To se radši nechám naočkovat v Číně, než tímhle. Máme tady další telefonát, SMS-ku. Dobrý den, pane Kolere. Je výrok Otto von Bismarcka. První generace tvoří, druhá generace udržuje, třetí generace studuje dějiny, umění a čtvrtá generace úplně spustne. Kde se podle vás nese naše společnost nachází? S pozdravem, Mirek. V které fázi? Já bych řekl, že my jsme v té páté, že ta společnost hynie. Hynie dokonce, ano. Je to tak. Tak já se podívám na další tady. Vážení pánové, mluvíte mě z duše jako obvykle bez dva pořad. Děkuji, Milan, západní Čechy. Já skončil jako nadporučík u tankánu v záloze, i když jsem nevěděl, kde je motor. Ahoj, Milan. Ta naše armáda. Tak to by se v dnešní armádě docela uplatnil. To by neměl propadat panice. Já když jsem byl na IDETu, tak jsem tam mluvil s velmi informovaným člověkem a ten mi tam sdělil, že jsme se dopracovali do situace, že čeští především vyšší důstojníci a generálové jsou hloupější než američtí. Ještě ne? Tak to už je co říct. Už jo, už jsou. Jako to jsme skutečně pokročili a když vidím ten rozvrat v armádě, tak to je úplná hrůza. Ale vysvětlete mi, já jsem teda u tankáru nebyl, tak jak může člověk, který slouží u tankáru, nevědět, kde je motor? Ale to si dělal legraci. Taky myslím, že si dělal legraci. A nebo sloužil u tankáru a byl tam třeba kuchař nebo písář. No, nadporučík, skončil jako nadporučík. No ale i tak mohl být provianťák. Jo? No jistě, mohl být provianťák, mohl být, já nevím, týlař přes oblečení, mohl být chemik, tě může být, no chemik už ne, tam jako jsou chemický náplně v tanku, ale že jo, mohl být ženista třeba. Těch profesí je tam plno, mohl být mobák, takže tam skutečně mohl být člověk, který tomu tanku vůbec nerozumí. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapela, šťastného telefonu a zdravím všechny. Pana Kolera, já mám krátký dotaz. Jestli je možný, já jsem si všiml, že v současné době, kdy se rušejí se kryty civilní obrany, tak ale je důležitý jako vládní kryty, ať už třeba Prokopský údolí, ať už prostě ohraný systém metra třeba u Dejvicí, kde je štáb, vládní kryty, tak se tam přetěsňují tlakový uzávěry, dávají se tam nový filtrační stanice, všechno se tam jakoby zásobuje. Jestli je možný, že se bojí třeba opravdu nějakých nepokojů s tím covidizem, nebo opravdu jestli na spadnutí třeba i ta jako válka třeba s Ruskou federací, já mám to docela strach, já občas se do tohle co dávají veliký peníze. Jestli by k tomuhle co mohl pan Koller myslí. Jsme u toho. Tohle, co jsem zjistil, to vím, jako co mám právě jako firmu na elektriku, tak vím, že se opravdu masivně to investuje, říkám, přetěsňují se ty tlakáči, dám tam filtroventilační stanice, se s něčím počítám, docela z toho strach. Všechny moc zdravím a budu poslouchat. Díky. Oni se na tu válku připravují od roku 1990. Vždyť jsem to říkal. Od roku 1990 a tím pádem, že se zastavilo rozpínání imperialismu a tím pádem se začíná hroutit jeho hospodářství, no tak oni mají jako jednu z možných řešení, jak vyřešit problém zhrouceného hospodářství, rostoucí chudoby a nespokojenosti tím, že lidi poštvou do války. Já jsem dokonce, a to je můj dotaz na vás taky, pane kolere, zaslechl, že jak tady jsme ty první vlně toho covidu, se za veliký peníze nechala postavit polní nemocnice od nějakého soukromníka v Letňanech, v tom výstavišti, aniž by tam byl jeden pacient. A já jsem se doslech takový názor, někde z diskuze, a ptám se, co vy na to, že to bylo v podstatě, protože se nejezná o peníze, ty si natisknou, nebo na počítačích připíšou nuly, ale že to byl trénink
právě na nějaké takovéhle veliké, veliký průšvih, aby tam měli kam nacpat lidi, kteří by neměli ležet na ulicích? No, takhle, to je samozřejmě možný. My těch polních nemocnic, včetně vojenských týmů, máme dvě, co já vím, že jo, to je šestá a sedmá. A je, možná, že ještě je ze skladů se dá naskládat ještě nějaká jiná, ale můžu vás ujistit, že naše zdravotnické kapacity, včetně hasičského záchranného sboru, ty nejsou schopni zajistit ochranu a léčení ani 5% lidí, kteří by byli zasaženi v třetí světové válce. Takže to je v podstatě úplně jasný. Tam tak, není o čem, není to jako čem. Ta nemocnice pro pár tisíc lidí v milionovém městě, no dobře, tak jednu zvednou do Brna, dvě zvednou do Prahy a celá republika jinak bude v pytli. To je první věc. Jo. A druhá věc, ty nemocnice mají kapacitu v lepším případě pár tisíc lidí. Tak tady máme jednoho z našich posluchačů, asi Maroda. Zdravím, zdravím a opět zdravím vás všechny. Včera kyslík do plic, dnes nová čerstvá krev, dožil, děkuji. Zbytečné cokoliv další dodávat. Přeji plné zdraví a sílu do dalšího boje za nás všechny, píše Karel z Plzně. No, tak držme mu palce. Držíme palce, Karle, opravdu držíme palce. Tak to se nedá nic jiného říct. Dobrý večer, jak vás poslouchám, tak se chci zeptat, zda naše armáda nemá sloužit jako ochrana transportů. Co se týká covidu, prý u nás je proočkováno 58,6% obyvatel. Od Evropské unie by naše snad země víc. Dostala už přes 60. Dostala dotaci na obnovu, pokud bude proočkováno 74%. Ne, 75%. A právě proto oni to takhle honem hrnou. No tak musíš si nakrást, že protože ta dotace se rozkrade na skvělé projekty, ve kterých zmizí většina peněz do kapes něčích. Jo, proto to tady vidíme ze všech těch dotací Evropské unie, ty se tady totálně rozkradly a rozházely. Tak zdravím do studia. Vzhledem ke zdražování energií a v rámci Evropského Green Dealu se počítá s tím, že část obyvatelstva nebude mít na platbě energií. Ano. A zatím mi premiér Babiš už přijímá od Evropské komise předpis k zajištění dotace pro ty, co spadnou do této chudoby. Jak to v Evropské komise nazvali? Máte nějakou spíší informaci? No, to jako oni plánujou, to je pravda. To se dalo přečíst, myslím snad i dokonce i na tom protinárodním seznamu Lukačevičovém. Jo, takže ano, to tady je, ano, a tak to bude tak, že oni to dají prostě určitému procentu lidí, který mají určitě nízké příjmy, to znamená některým důchodcům, a když budete mít 200 víc, nedostanete nic a nechají vás zmrznout. Jo. To je všecko lumpárna. Tady vlastně jediné řešení by bylo, aby byla veškerá energetika a státní, zastavil se export energie a vytvořily se pevné státní ceny, jenomže to by se zase nedalo krást a nemohli by si Deep State mastit kapsy. No. No, a nemuseli by jsme. A kromě toho vysoké ceny energie samozřejmě znamenají vysoké daně, takže okrádání lidí s zlodějskými cenami elektriky znamená vlastně jejich zdanění. A navíc je to paradox, že naší elektřinu, kterou vyrobujeme tady v České republice, taky kupujeme v zahraničí na elektrické burze. A tady už je opravdu z Evropské unie už je uznaný terminus technicus energetická chudoba. No ano, ale to říkám, to chce odejít z elektrické burzy. To je jeden ze základních předpokladů přežití. Mít vnitřní pevné ceny pro obyvatele a pro soukromé podniky, české, bych doplnil. Jo. No a ten zbytek, ten ať si jde přes burzu na export a na kšeft. Ale žádný prostě takovýhle sviňárny, že my tady vlastně platíme zase nějakým lichvářům jejich kšefty. Ano, platíme. Tak další dotaz. To není dotaz. Dobrý večer, pánové. Pan Martin Koller mi udělal velikou radost návratem do Svobodného rádia. Jsem jeho faninka a moc ráda ho poslouchám. Teď se mi to ztratilo. I na Casus Belli. Děkuji, Martina Spíště. Děkuji. No, my bychom se měli ještě vrátit k tomu, co se děje. Povídejte. Já jsem se dal do psaní článku, který začíná jako žid v Osvětimi.
A je to o tom, jak se cítí člověk, jak si člověk důchodového věku v této zemi. A míří to teda na to, že nás chtějí povinně očkovat. Já nevím, jestli teda budou lidi pokutovat a drát z nich peníze, nebo je nakonec budou rovnou stavět ke zdi. Nevím, jako je to ukázka toho, co je Babiš, co je samozřejmě jeho pacholek Vojtěch a co je teda do budoucna, jak to tak vypadá i Fiala, což potvrzuje to, co jsem říkal, že se tady nic nezmění. Fiala žvanilo změně, nezmění se vůbec ne. Nic, bude se tady krást a bude se posluhovat globálním lichvářům. To je, obávám se, že Fiala bude, když vydrží ty 4 roky, končit jako nejvíc nenáviděná vláda v historii od roku 1990. Ale tady je důležité, aby tedy lidé, kteří jsou ohroženi tím násilným očkovacím terorem, věděli jedno. To, co dělá Babiš s Vojtěchem a spol, je porušení Norimberského protokolu. Protože tento protokol, který podepsala i naše republika, zakazuje nedobrovolné testy na lidech. To je následek toho, že Mengele dělal testy na lidech v Osvětimi. A vzhledem k tomu, že teda pokud někdo někoho chce šikanovat a pokutovat a dávat mu něco rozkazem, tak už je to nedobrovolné, tak naše republika právě porušuje tento Norimberský protokol. To je nesmírně závažný fakt, na který se lze právně odvolat. A musím říct, že to je to o to odpornější, že tady naši politici v čele s Babišem, v závěsu s Fialou, kterým už začínají koukat teda polobotky z Babišovy zadnice, se nás tady snaží šikanovat a chovají se jako doktor Mengele. A připadá mi to obzvlášť odporné u lidí, kteří mají židovské předky, jako je Babiš a Vojtěch. Tak myslíte si, no a co s tím máme dělat? Co s tím máme, pane Kolere, dělat? Já jsem toho názoru, zaprvé odmítnout se nechat, odmítnout očkovací teror. Prostě nenechat se očkovat násilně. Tak to je jasné. To je první věc. Protože je to nezákonné a navíc tím, že to ohraničili nějakou věkovou hranicí 65 let, no tak to je jednoznačné porušení základní listiny lidských práv a svobod, protože to je šikanování lidí ve vztahu k věku. A to tady vidíme všude. Když se na to podíváme, důchodci musí chodit na lékařské kontroly každých několik let kvůli řízení. Přitom důchodci zdaleka nejsou ti, kdo páchají nejvíc neho. O důchodcích a o starých lidech se píše ze smrdí, kdy to není pravda. To jsou samé pomluvy, tady funguje neustálý útok proti lidem, kterým je 50 a víc. A proč? Protože jsou to lidé, kteří pamatují, kteří ještě se učili v kvalitních školách, kteří mají logické myšlení a hlavně jako důchodci se nemusí bát, že je někdo vyhodí z práce. Přesně tak. Takže důchodci dneska táhnou z velké části ten boj proti globálním lichvářům a proto jsou taky prvním cílem toho očkovacího teroru, já to řeknu úplně na surovo, já se obávám, aby se nám to tady nezvrhl v nějaký očkovací holokaust. Teď budou možná někteří židovští přátelé skákat, že na holokaust mají nárok akorát židé, ale ono to bohužel v té současnosti není pravda. Za prvé holokaust měl pokračovat za druhé světové války likvidací Slovanů a nakonec Slovanů bylo povražděno víc než Židů. Mnohem to je první svět. Za druhé, to, co se děje, je svinstvo, které je srovnatelné jedině s tím holokaustem. A můžou se klidně vstekat a můžou mě dát k soudu. Bude to problém, protože jestliže se někdo chová jako doktor Mengele a porušuje Norimberský protokol, tak se to jinak než jako holokaust označit nedá. Oni dokonce už jsem četl, pane Kolere, že ne 60+, ale 50+, že chtějí očkovat a povinně od 1. března. No právě proto. A proto je třeba se proti tomu postavit. A první, a to jsme nakonec probírali před pořadem, a vy tu právní otázku proberete v pátek s paní doktorkou, abych ji tušoval do řemesla. Ale říkám, to porušení Norimberského protokolu je jasné. Na toto téma Peter Weiss na Slovensku už dal dohromady žalobu Evropského soudu a bylo by třeba žádat o předběžné opatření. Já nevidím žádný důvod, proč by se někdo jenom proto, že je mu 65 nebo 50, nebo kolik, když je zdravý a nikoho neohrožuje, měl očkovat. Proč vlastně bychom se měli, jaká riziková skupina, v čem je ta rizikovost? V tom věku. Ale to není pravda. No ale oni to tvrdějí.
Jak říkám, mám 90-letýho známýho, měl covid ve formě rýmy. Tak jakýho, to je prostě lež, to je svinstvo, to je lumpárna, to je prostě holokaust. To je osvětím od lidí, kteří by zapomněli na to, že, což je bohužel pravda, že ten holokaust byl jenom pro někoho. Hmm. A je zajímavý, že ano, ty, který ho znali jenom z doslechu, protože jejich rodin se to netýkalo, tak ty nám tady dneska vládnou, zatímco ty druhý, tak ty skončili v plynu a nemůžou si stěžovat, že kolikrát je tyhle svině do toho plynu nahnali. Tak ono už samotné slovo holokaust, samotné slovo holokaust bylo vymyšleno až po válce. Dobře, když to je jedno. Měli se vyvraždit Židi, měli se z velké části vyvraždit Slovani, no a teď to vypadá, že se mají vyvraždit Běloši. Ano, je to tak. Je to tak. Já jsem tady před časem... Můžeme to klidně nazvat, ať se někdo vsteká jak chce, očkovací holokaust. Protože nikdo neví. A ať mě přijde říct Babiš nebo ten jeho pacholek Vojtěch na špinavou práci, jestli mi můžou říct, že 100% je Pfizer bezpečný. Jestli ne, tak je to lumpárna, protože Pfizer první fáze testů končí až příští rok a durá v roce 2024. To znamená, že nás očkujou testovanou, neschválenou látku tak, a tím ano. pádem porušují norimberský protokol. Takže nejsou nic jiného než doktor Mengele. Je to svinstvo. Pane Kolere, díky moc, že jste si na nás udělal čas. Já zase za nějaký čas vás budu se snažit přemluvit, protože posluchačů bylo neurekom, jak by řekli naši bratě Slováci. Ozaj. přeju vám hlavně, ať se vám vyhýbá ten covid pitomej, protože... Tak já premedikuju a když tak budu medikovat, do nemocnice tak nepůjdu. Mám, no, já taky ne. Očkovat se nechám jedině Sputnikem nebo Valnevou. Říkám, já nejsem antivaxér, já se nechám naočkovat. Vždyť jsem se léta nechal očkovat proti chřipce. Kde kdo mě říkal, abych to nedělal, očkování proti chřipce fungovalo. Ale akorát letos jsem nešel, protože jsem si říkal, aby mě nakonec paní doktorka za 380 korun do mě nenapíchala nějaký Pfizer. To, vy to nepoznáte, že jo? To je taky pravda. No jistě, já to nepoznám, co v té stříkačce má. Jo, takže letos po řadě let jsem poprvé se nešel očkovat proti chřipce. Tak ona tady taky žádná není. Protože ale ten... ona být může, že jo, jako nepodceňujeme to, nepodceňujeme ani ten covid, ale já jsem toho názoru, že pokud je člověk v pořádku, není uměle nakažen a pokud tedy medikuje, to znamená, má správně se stravuje, má všechny vitamíny, žije normálně a není teda zrovna zasažen nějakou nemocí, jako Švéd, že jo, ten covid dorazil, no, tak jako by to měl přežít, jako já furt vidím toho 92-letýho dětka, s kterým se bavím normálně, který si to špacíruje s hůčičkou a je spokojený a měl covid ve formě rýmy, takže jaká pak riziková skupina? Riziková skupina jsou takoví, kteří nás do toho očkování honějí. To je riziková skupina. Tak to je ten 90-letý pán, opravdu to je chlapík, protože já jsem 14 dní ležel jako Lazar. No jo, protože jste měl nějakou predispozici, že jo, ale a neměl jste izoprinos. Neměl. Ani jste nepremedikoval, ne, že jo. Ne, nic no, právě. To. No přežil jsem to, ale. A teď což je dobře. Teď mám protilátek, že je můžu rozdávat. Tak se tak... A ještě by vás chtěli očkovat. A ještě by mě chtěli očkovat. Jo. No vidíte, kdyby to dopadlo špatně, u koho bych mohl ukazovat dlouhým prstem na ty globální lichváře a no. na ten náš deep state domácí. Takhle já jim ještě udělám stek a tady budu hodně dlouho a dokud nás nezavřou a nezavchážou, tak budeme vysílat furt. Tak. Tak držme pane Kolere. Držme a nenechme ze sebe dělat dobytek. Přesně tak. Díky, že jste si na nás udělal čas, hodně zdravíčka a dobrou noc. Já se zase někdy ozvu. Bylo mi ctí, mějte se všichni krásně. Naschledanou. Hodně zdraví. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní skvělé povídání s panem Martinem Kolerem. No a já se s vámi ze studia Beta taky loučím. Zítra tady nebudete slyšet pořad ze studia Beta, protože bude tady, ve středu tady bude studio Berlín. Právě protože paní doktorka Zvirtek Hamplová měla čas jenom v pátek a já jsem nechtěl připravit si povídání a pro vás to povídání s paní doktorkou právě kvůli tomu, co se na nás řítí z té právní stránky,
Takže zítra tady bude Zdeněk Chytra z Berlína. Ode mě to je vše, přeji dobrou noc.